Batman's in the building. Last seen headed towards your location. Be ready. Wow, tak to bylo cool. I make it through tonight. Maybe I will take that desk job. You take one payment off the books and these guys think they own you for life. A ne, ty dveře jsou zamčeny. Tady je ten panel, když se dá hacknout. Tak si jich prostě musím všech zbavit, potichu. Ten na prd. Could be I've lost my passion for this line of work. There's 50 million bucks riding on this, so no slacking. Můžu to tělo nějak vzít a odníst do pryč, protože tady se mi fakt jako nehodí. Ne, tak to je uchvatné. Oni už jsou v pozoru, oni už si ho všimli, cože? Jak? Jak se jim to mohlo povíst takhle? Pojďme se na ty osamělí. Haha. Tak ty jsou tu nalepení pěkně na sobě, to je tak blbý. Tenhle tu tak trošku osamělej. Ty zase přinoušení tam, protože tam ten se tam vyvalil, ne? Tenhle zůstane osmělý, aha. Oh, shit. Stůj, stůj, stůj. Pojď no. Haha. Ty zase nandou tohle, někdo jiný zůstane o samotě, doufám, že aspoň tak to funguje, nebo... Tak to vypadá, že to funguje. Tenhle je o samotě. Ne, není, jsou tu... Jo, on splývá teď s těma mřížema, no jo. Stůj, stůj! Tak, to jsme dostali už 3, raz, 2, 4, a pořád jich je tu kolik? Pořád jich je tu, pořád jsou tu další 4, tyjo. To je spousta policajtů ještě. Tak tohle by ho mělo... Uvízda bezvědomí jen tohleto přehození. Jo, a dostal dalšího vašeho kolegu. Ten sám jde pryč. Dělá chybu. Ještě říkali, že musí zůstat pohromadě. Každý si to přebral asi jinak. I
got a nice slab laid out for you in the morgue, Batman. You're gonna love it. Ježiš, dodělej ho. To je úžasný, teď to museli posrat. Au. Mě nevidíš. To si píš. Že tě můžu zmlátit, to si píš. Threat Extreme, haha. Superior Predator, C-čko mám. Lepší jak D-čko, no. Takže můžeme to hacknout, můžeme, výborně. PCO Officer. Zajímavý heslo. Čauši. Why's that? Ain't you heard? Brandon, engaging. Vy se bavíte? A, promiň. Nevšiml jsem si. Ten typ by byl jak McIntyre. Další hackování pro mě. Tohle nějaký... Co s tím je? Co mi to rozbilo, ne? Takže tohle nehacknu, takže to můžeš opustit. Můžeš to opustit, mačkám. Control. They're using a security protocol I'm not familiar with, and the windows are reinforced glass. The disruptor in the evidence locker might do the trick. A kde najdu evidence locker? Najdu důkazy, co? Není tu nějaká... Co tady píšou? Personal only... SWAT Division Server Room Investigation. No, tak to nevím. To je střelnice. Traffic Division mě nezajímá. Public Records taky mě nezajímá, já potřebuju důkazy. SWAT Division, ne. To ani nepřečtu. Shooting prisoners for evidence. Evidence room je tudy? Počkat, co jsem přehlídl teda potom. Evidence room, aha. Pravda, je tudy. Ah, čauši. Ne, nech mě. To z něho nemohl nechat dorazit, sakra, ty jsi hroznej. Doraž ho, Batmany, mačkám kontrol, no tak ne. Ty dostaneš pěkně na tlamu. Počkat, ještě jednou. Pořádně, Batman, nešetř ho. Alfred, I can't access the evidence locker. I need an alternate route. The evidence locker, sir? Well, according to these schematics, it adjoins an old elevator shaft which you can access via the infirmary. You should be able to break in from there. I've added it to your map. Gotham Defenders, no. Rozplácneš se? Brucey? Ne. Tak, a kde přesně si myslíš, že bych ten... Jak se to jmenovalo? Jak se ta věc jmenovala? Tu věc najít. Tyjo, tady je spousta policajtů. Nebo vězní. Z každého trochu extra dívám, co? Pusťte mě odsud ven, já se s těma nechci všema prát. He's got a point. Let this lunatic loose.
It'll be freaking tough. Oh, tohle se celá daří. Teď jsem to posral. Všem je tady podle mě tím velkým mocným dukem, který na chvíli zastunuje. To se hodí. Oh! Kdo vzal zbraň? Au, sakra! Kdy u vás vyhlasící přístroje vybuchl, to mě zajímalo. Nech tu zbraň na zemi, nech ju ležet. Nech ju pěkně ležet. Kde vzali další? Oh, hoho, dobrý takedown, oh shit. Bude mě střílet, když ten mě chce hodit zasranej hasičák. Je hajzle. Oh, hoho, dobrý nákop. Už padni ty blbej svoťáku. S bohem. Já o to jsem přišel, ne? Good, you've made it to the infirmary. Now look for an entrance to an old elevator shaft. That will take you to the evidence locker. Got it. Man, jsou všude, tyjo. Ah, tak tohle by mi došlo. Je to pěkně poníčený, kdybych se tady prohnal nějaký nosorožec nebo co? A jo, tohle mě mělo napadnout. Taky nepřestane? Ha. Včera tady taky. Jo, takže musíme nahoru. To dává smysl. A teď? Teď bychom si možná mohli využít tohleto, někdo tady zavěsit na asi. A chytnout se na to. To je nápad. Evidence locker, výborně. My jsme potřebovali nějaký ten rušič. Kde bych mohl takový rušič dostat, co? Třeba tady. Now I should be able to bypass the security on the server room. Spíš přerušovač než rušič. Výborně, doufám, že teďka se dostane žít tady s tím přerušovačem ven odsud, aniž bychom museli tou stejnou cestou. Protože se mi nechce. Opravdu ne. Sakra. Proč neplachtíš, ty? Jsi chtěl zabít? Co to je? To vypadá jak Bane. Co je? Jo, počkat, teďka to můžete prvé hacknout asi, že? A jdem na to. Lockdown. Je to Bane nebo ne? To tady rychle, hodně rychle zvrhlo, teď jsem byl pryč tak 5 minut.